Takže čau lidi, vítejte u úplně prvního videa a mám tady ještě kamaráda. Čau, čau lidi. No a můžeme jít na to. Tak jo. Tahle mapa Ne, tahle mapa ještě v pohodě. No, jako rozně lepší než tam ta. Asi jo. Tak jdeme. Takže jestli jste neviděli, co je repo, to je prostě hra. To je taková minihorovka, jako není to úplně největší hororovka. Není to třeba jako to. Panelák. Přesně. Určitě to není něco jako pátek 13. Lednička. Lednička. Nic není. Není to určitě pátek 13. Je to určitě minihorový, abyste věděli, jenom jako zajímavost. Máš něco? Ne, nemám. Co to je? Ty to vystřelil. Co je tohle? Je tady. Ty jsi mrtvej? Jo, mě zastřelil. Musíme být potichu. Tak to je hodně špatný, jo. První level a co jsme. Tak ty si uvidí, kdo bude král loserů. Ano. Úspěšná, moje oblíbená minihra v téhle hře. Pojď. Padám. Průkumnice. Co? Nůž. Jo. Kde seš? Tady. Ono mi to odletělo. Ne, mě zabil. Král loserů, jsem úspěšně já. Takže jo, ve stylu. Takže lidi, tahle první hra se nám úplně nepovedla, takže dáme tomu druhý pokus. No jo, bylo by to dobrý, no. Jo. No. Tohle je hrozná mapa. To za mapu. Je to prostě se říká. A tak pojď. A to je tato mapa, tak v pohodě. To je hrozná mapa. Já ji nemám rád. Jakož je to velká mapa. Jo, je celá. Pozor. A znáte kanál Jupoxe? To je nejlepší kanál. Bylo by dobrý, kdybyste mu dali odběr. No a... Jo, je to fakt nejlepší kanál, jo. Chtěl mu pomoct dát 100 odběratelů. Přesně tak, už má 68 odběratelů. Ano. Takže 100 odběratelů byste mu dali, to by bylo dobrý. Jo, a já jsem tady našel diamant. To nic není. Tady. Life is tragic, so C-O-O-N. Co to je? Chyto. Čau, jak se máš? Right and 340, sorry, stop being so smooth, I can't handle it. Čau, co to je? To je nic divný. Dobrý, dej to dovnitř. Jdeme. Ne. Přestá, počkej. Je tam Nic co? tam není. Já jsem vyrazil dveře. A jo, Diamant.
Kamo. Hej kámo, to je, vidíte, to je tvůj děda. Tam nahoře. A jo. Ten obrázek. Koukej, tady. Tady. Je Tam jsi hodně něco. zpomalený. Co to je? Co tě zabilo? Já to potám. No, Raimo. Ach jo. Tam ono mě vysálo nějaký mimino. Ono se mě prostě no, to je ono. Nechci se toho držet. Ono zabil. On se zavřel. Tady tam, on je tady. Radši bych se schoval, Radime. Hustý, to je úplně zpomalený. Kde je to? Ne, ty to rozbíjíš. A stejně mě neslyšíš. Pojď. Ne. Koukejte, já jsem nějaký šmoula. My jsme oba chcípli znovu. Co to je? Musíš si stříhat to video, aby to bylo kratší. No, ono už to má 7 minut. Jako fakt? Jo, To nikdo nebude bavit, kámo. půjde. Já se vsadím. Že jo, lidi? Doufám, že jo. Já ne. Co? Jsme oba vyhledali. Všichni jsou lůzři. Nechtěl. Takhle poslední. Ne, to nepůjde poslední. Jo, že jo, dáme další video. Jo. Hned po tomhle, když se to pokazí. Hned po tomhle. Snažím to video a uděláme další. Ale někdy půjdu sám, anebo půjdu s Radimem tady. Jo, protože on je ke mně jezdí jednou 2 týdny. Tady nic není. Hele, tady. Co to je? 1900, to je tak malou věc. Koukej na to. Já jsem taky našel za 1500. Myslím. Není. Vidíte, vezmi to. Už je kudy na mapě. O, tady další. Vidíte, ukážem pro video, co dělá ten keeper, ten džbán. Co to je prostě? Vidíte, nepokryj se úplně. Ne, ty se pokračuj. Ne, Ne, to do videa. Ne, ty. Do videa, dělej. Ne, ty do videa. No tak dobře. Úplně. Ale pak ty. Ne, do videa, jenom jeden do videa. Musím to bez stihne nečit. Ale. Vidíte, že do videa vidíte, co dělá tohle věc. Teď ty, pozor. Tak jo. A vidíme tady celý tohle video bude jen o tomhle. Tak kryse, to vybuchne, ty kouku. Jdeme dál. Vyraz to. To vyrazil. Ne, tady není. Odbíjaj úplně. Tady jsou skříně. Já něco slyším. A já taky něco slyším. Pojď sem.
4,5. When this potion is surprisingly Kolo, tady je to kolo. Nešej na něj. asterisk. Už ti pomoct, už ti pomoct. To fakt je těžký. Ať byste viděli, kdo hraje repo, tak hlavně nešahejte na to kolo. Jinak nás zaútočí, nebo mě to ubrá 50 životů. Když něco budete vědět a hrajete repo, tak nám můžete dát rady. Hej, jdeme. Pomaličku to spadne. Ne, já jsem mistr. Pojď, děj. Počkej. Počkej, tam ne. Nemluv. To nejde zvednout. Jo, mám to. To jsem nejlepší. A jo. Teď by se měl každou chvilku oživnout radím. Když uvidíte když umřete. Rychle. Když umřete. Ona naráží o to kolo, to NPCčko. Kamo, co to? No haj. NPCčko. Co to dělá? Ona naráží tu hlavu o to. Dělej. Pojď. Dělej. No. Teď bychom odjeli s... Let's go. Víte, kdybychom odjeli s ní. Jo, jak jsme se neviděli, jo, ještě jednou, já jsem to nedořekl tu větu. Že když někdo umře a uvidíte jeho hlavu, tak to dejte do toho košíku a potom tam, kde vám to vezmete věci, jo. Teď si vezmeme stamina upgrade. Ne, nech mě. Tak si taky beru staminu, počkej. Jo, že jo. A jo. Víte všechno. Ne. 3 granát, jdeme. Jo, ten koupíme. Mám granát. Ještě flashbang, ne, stun gun. Ne. Shockwave. Co se to stalo? Do you gangbang? Granát. Kam viděli? To nikdo neviděl. Zalo co ohýlovat, Vítěne, promiň. Tady něco je? Aj. Počkej, co když tam to hodím? Ne, počkej, pojď sem. Skrť se. Ne, já tam skočím. Krce. Jdi sem, dělej, pojď sem. Ne! Dolů běž. Tak, skrť se. Počkej. No, tak se postav. Pojď blíž. Počkej. Já kašlu na to, jdeme to koupit. Tak jo, ale já chci, počkej, healy. Ale já potřebuji healy, já mám 51 životů. A já mám 25. Tak vezmeme prostě... Kde jsou ty healy? Tady. Pro mě. Já mám 25 životů. Okej. Počkej. Dobrý. Pozor! Já mám sprinty zrovna. Dobrý den. Už
shit. Vítě ne. No, Jdu prostě. nemluvím. Jo, i Vítě ne. Počkej. Stůj. Šiu. Dobrý. Takže Vítě ne, každý jednu staminu a ty máš ten heal, jo. A já mám ten granát, ten je můj. Dobrý. Dobrý, mám staminu. Počkej, já mám plno. Já nemám plno. Já nemám plno. Fakt? Ne, já mám 51. Dej mi to. Děkuju. Dobrý. Co děláš? Je to hodilo to. Prostě to dobrý. zaklepalo to auto. Hej, Vítě, nemám granát, jo. Já si možná zvýším senzitivitu. A mám granát, Vítě, jo. Hodíme to zase na to. No. A ta týpka s tím krkem, Vítě, jak si tam lámala ten krk. Neviděl, co to je tady popelnice, pojď sem. Ještě nespal. Ču, co to je? To nevíš, co máme celou dobu. Bum. Vítě, neměl si vzít koš. Ty ho bereš. Ne, počkej. Tak, dobré. Jsem profesionální Ne, parkour. nesnáším tuhle mapu. Tady věc, Vítě, nevelká. Tady je ozvěna. 4000. 4000. Tady je ozvěna. Já vím, až 4000. Kamo. Kde to je? Tady. Tady. Je to tam. Tam bomba. Tady další. Za větrák. Co děláš? A ten větrák funguje. Bum. Jo. Co jsi s tím udělal? Tady ozvěna prase. Nezrovna jsme u sebe. To je jedno. Pomoc, dej ti tlače pryč. Hej? Haló? Dej ti tlače pryč. Tam je úplně sám, počkej, pojď se mnou. Tady ale benzín. Hodíme na to granát. Jo, ale to není benzín, to je kazeta. Nebo co to je? Počkej, tady ještě něco. My už na to máme, ne? Ne, my tu máme 5000. Teprve 6000. No venku ne. Tady nic není. To stamina mě štve. Ten bych hrozně pomalu. Jo. Já tě neslyším. Jo, už tě slyším, maličko. No, kde seš? Já nevím, kde seš. Kde jsou skříně? 2. Oh! Pomoc. Já nevím. Odejdi, prosím. Už je slyším. Už je slyším. Kde seš? Já už tě slyším pomalu. Tady! Tady čau. A ten košík. Kde? Já vezmu, počkej. Tady je stromek. A ne, proskoj, hrníček. Ne, proskoj, jako. Jsem tady. Já tě neslyším. Jo, už jsi tady. Ne?
Tady, Kde? tady jsem se. Tam je to sen. Ne, tam je to monstrum. Tak tady. Jdu tam taky za. Tady. Pojď sem. Tady toho je hromadu. No tady. Jsi slepý. Tady. Jak dlouho má už to dlouho to video? 20 minut. Vítě ne. No, Na se nikdo nebude koukat celou tu dobu. proč by ne? Kámošek si neviděl snad třeba nějakých známých youtuberů videa? Ty mají i 15 minut. A s editováním. Takže mi třeba trvá hodinu na natáčení. Vítě, nemáme na to. Fakt? Já už Máme tady 10 000. Fakt? Já mám tady ještě kazetu, vydrž. Ještě vydrž. Tady ještě něco určitě půjde. Jo, pojď sem. Pojď sem, prostě. Pokryt se. Je to že další vzor pro naše video. Abyste viděli, co se stane. Tady někdo hodně potřeboval na záchod. Přesně. To je důležitý. Nahází se sebou. To je důležitý hodit někoho do záchoda. Ne. Jsem otevřel prkínko. Sakra. Ty. Nedělal si srandu, dělej, jdeme. Jo, tak jo. Dělej, jdeme. Tak jo. Kam on jsi tady zamotaný ve dveřích? Kryjte se. Já jdu zatím hledat to další to. Neviděla, pojď se mnou. Ne. No, 10 000. A tady je 3500. Kde seš? Já tě neslyším. Tamhle. Tam seš. Haló? Kde seš? Jo, slyším tě. Já jsem tady. Tak tě vidím. Schovuj se. Viděl, neber košík ty teď, jo? Ok, jo. Co jsem vybral já? Jo, Jaký máme díško? díško. Díško 1200. Tady, tudy. Tudy. Ano, staminu. Tady slyším ozvěnu. Já slyším tu písničku. Jako písničku? Ne, tudy ne. Nebo začíná to trošku. Tady možná to monstrum. Co to je? Jsi se razil. Celou lakl kávu. Tady, koukej, tady. Pojď sem. Koukej, kolik je tady věcí. A ty jsi tady něco přelít. No, Počkej. vypni to. Nejde. Počkej. Dělej. To vybouchne. Ale tohle potřebujeme dát pryč. A co to je? Dobrý, už to vyplo. Dělej. Já nevím, že to vybouchne. No, když to něco pokažíme. Vezmi to. Tak. Kudy? A my už to máme. Jedu Asi. objevit. Je to tam? Yes. Dobrý, máme na to. Kolik to stojí? 9000. Skoj se. Já zavřu, já tady zavřu. Pojď sem. Ahoj. Jak jsem má... Ty jsi šilhal. Co, fakt? Jo. Ty šilháš. Ty koukej, vidíte na co měl oči. Nešilhám. Viděli, takhle si měl oči. Jdi. Fakt? Kámo. Pšt, potichu. Skryt se. Tady se slyším. Jebe, začíná to srdce. To je něco hrozně blízko. Aha, nekoukej na to. Já jsem to viděl. Skryt se. Jdeme. Rychle.
Pojď. Já teď kousnu tím epickým, bílým M-kou a on měl epickou pampu. Pak, já jsem úplně na písně. Hej, my jsme dali druhý level i. Kámo, poslední, tak pojď. Let's go. Jdeme nakupovat. Máme 21 000, jsme už větší biznesmeni. 6 firem za 3 roky. Vítěne. Tady je jenom jedna stamina. Tak se vezme sílu. Nech to. Já jsem vezmu. A kde je síla? Tam je Co síla. to je? To je strength upgrade. Vítěne, už to stojí 11 000. Aha. Co děláš? Hej, to úplně boginulej, kámo. Já jsem dal 5, měl jsem 12 kg, ale on prostě mám 2. Kámo, prostě jsem 28% cítil je, kámo. On viděl, co jsi tam hodil, to je drahý. To bylo. Dveře, Co děláš? dveře. Do záchoda úspěšnýho. Vítěne, teď ty, teď ty na video, Vítěne. Vítěne, na video ty teď. Do záchoda, to dej. To? Au. Vítěne, pokryť se úplně. Jo, takhle pusou. Já to budu držet. Ne. Já to držím. Já to držím, to prkínko. Já myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Máme všechno? Já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Jako video, jo? No asi. Co jinýho. Ještě to koupíme. Ty si do toho vlezeš? A takže bude pokračování. Ano. Bude pár 2. Ale ne, to Vítě neudělá sám, to by si nedal, to děláš sem. No. Takže příští týden. Ne? Možná ještě dneska nebo zítra. A jo. Tak my... Tak my se učíme. Tak zamavej, nebo to asi nejde, co? Tak jo, tak já zamávám digitální kření. Čau. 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 Příští videa.